Zcela mimořádný koncert, při němž budou v Čechách poprvé v historii představeny 3 stěžejní díla českého barokního génia Jana Dismase Zelenky, se uskuteční zítra v malostranském kostele Panny Marie pod Řetězem v provedení velkého barokního orchestru a sboru Ensemble Inegal se solisty. Jako první zazní Missa Omnium Sanctorum, Zelenkova poslední mše, úchvatná kompoziční krátce a fascinující vrcholné dílo nesmírné hloubky. Po ní následuje Barbara Dira Effera, dramatická a virtuózní kantáta považovaná za přelom v Zelenkově tvůrčím vývoji. Závěr tvoří mistrova pozdní kompozice Christe Eleison. Zelenka měl k dispozici v Drážďanech, on působil v Drážďanech jako dirigent, jako skladatel i jako kontrabasista a měl k dispozici vynikající orchestr na světové úrovni a měl tedy velké možnosti, mohl si dovolit opravdu hodně a on toho také využíval a ta jeho tvorba je pro interprety velmi náročná. V posledních 6 letech jsme přinesli 4 významná novodobá provedení jeho stěžejních děl. Bylo to oratorium Bronzový had Il Serpente di Bronzo, pak Missa Purificationis, loni to byla Missa Sancti Josefi a letos tedy Barbara Dira Effera, virtuózní moteto, altové, potom Missa Omnium Sanctorum. Ta vlastně zazní v Čechách úplně poprvé. Je to vlastně docela paradox, poněvadž Missa Omnium Sanctorum je Zelenkovo pozdní a vrcholné dílo, v němž se uzavírá jeho tvorba. On už potom nikdy nic tak velkého nenapsal a je to takové kompendium jeho kompozičního umění. Zelenkova hudba pro interpreta je nesmírně inspirativní, je krásná, je velmi těžká, je to vždycky taková výzva. To všichni hrajeme poprvé. To je pro nás zážitek, protože Bachova mše, H-moll a Mesiáš a já nevím, takový ty highlights staré hudby, tak ty každý už zpíval mnohokrát, ale a slyšel, že jo, může se srovnávat nahrávky, ale to, že my to děláme poprvé, je strašně zábavný. To je fascinující. Já řekla bych, že to opravdu je cítit i v tom ansámblu, že děláme tohle, je to fajn, baví nás to. Na Zelenkově je úžasné to, že on byl současníkem Bacha, Vivaldiho, Händla, ale přitom ta jeho hudba zní úplně jinak. Je to svébytný, originální kompoziční sloh. Johann Sebastian Bach o něm pronesl několik velmi pěkných vět, plných uznání. Opisoval si dokonce jeho díla. A my můžeme být právě hrdí na to, že v Čechách, že Čechy vydali světu takto významného a velkého skladatele 18. století.